Výtluky v Českotřebovské Habrmanově a Semanínské ulici by už měly být opraveny. Chlebíčková slavnost opět přitáhla do Orlicko-Ústecké Hernichovy vily stovky lidí. Fotbalisté Jiskry Ústí nad Orlicí opět doma vítězně. Tentokrát zdolali Nový Bydžov. Místní komunikace v Českotřebovské Habrmanově ulici byla ještě přednedávnem poseta výtluky. Její stav je neutěšený a je potřeba opravdu zásah k tomu, aby se ta kvalita zlepšila. Ty opravy jsou samozřejmě dané tím, jak se ty komunikace poškodí, především zimě, v tom zimním používání. S renovací se tak čekalo na jarní počasí. Provádíme lokální opravy, to znamená vyfrézování těch poškozených částí a následná pokládka živičné směsi. Ty opravy se opravdu provádí až teprve, když otevřou obalovny. Opravy jsou pouze částečné. Se nejedná o celoplošnou pokládku z důvodu toho, že v této části má výjist kanalizační větev od koridoru. Téměř celou ulici Habrmanovou projde odvodnění středu železničního uzlu, to znamená stanice jako takové, a je to dešťová kanalizace, která povede až do ulice Litomyšlské. Myslelo se i na Semanínskou ulici zatíženou kamionovou dopravou. V její vlastně spodní části od třech mostů směrem nahoru. Práce na obou místních komunikacích byly naplánovány na pár dnů. Jenom v místech, kde jsou ty výtluky největší, a mělo by to zhruba trvat 4 dny. Financování je v režii městské společnosti Ekoby. Ulice Habrmanová asi 180 tisíc a Semanínská kolem 480-490 tisíc máme nabídkovou cenu. Konečné ceny se budou odvíjet od rozsahu provedených prací. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou hodinu má k vám zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte nás a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. V neděli okolo 5. hodiny odpolední nalezli svědci v katastru obce Choceň na lesní cestě u takzvané velké verandy 35-letého cyklistu bez známek života. Vedle něj leželo kolo. Orlickoústečtí kriminalisté nyní vyšetřují, co se na místě stalo, a proto žádají svědky, kteří uvedeným místem projížděli a mohli by mít informace důležité pro objasnění nehodového děje a pádu cyklisty, aby zavolali na linku 158. Do Ústí nad Orlicí k železničnímu mostu v ulici Třebovská vyjížděli v pondělí v odpoledních hodinách hasiči z Ústí nad Orlicí. Důvodem bylo zaklínění nákladního automobilu pod viaduktem. Řidič neutrpěl zranění, ale poškozen byl nákladní automobil. Zastaven musel být provoz na železniční trati a následně si hasiči museli poradit s vyproštěním zaklíněného vozu. K nehodě dodávky do orlického podhůří Rviště vyjížděli hasiči v úterý ve 3 hodiny a 3 minuty ráno. V dodávce cestovali 3 osoby. Hasiči museli z dodávky vyprostit 2 osoby. Místo nehody bylo nasvíceno pro přistání vrtulníku letecké záchranné služby. Jedna osoba na místě svému zranění podlehla. Odstraňování následků nehody trvalo téměř 3 hodiny. V badatelně Městského muzea v České Třebové proběhla důležitá schůzka. Židle zastupitelů obsadili školáci ze všech třech parlamentů místních základních škol. Přivítala je místostarostka města Zuzana Nejedlá. Poté už nic nebránilo jednání. Z mé strany to byly informace o investicích na školách, pochopitelně, to je zajímá nejvíc. Kolegyně informovala ještě o nějakých výstavách, o akcích, co tady bude. Je to úžasná příležitost prohlubování spolupráce. V podstatě můžeme naplánovat různé akce takhle, je to fakt super. Před vánočním období se začala opětovně rozvíjet spolupráce školních parlamentů s domovem pro seniory. Počátek té spolupráce už proběhl někdy před covidem, pak to vlastně usnulo, tak proto jsme teďka znovu oslovili ty školní parlamenty a znova se pokusíme navázat tu spolupráci, aby jsme vlastně těm klientům toho domova to trošku zpestřili. Děti výtěžek ze svého jarmarku a z výrobku, které vyráběli, dali do domova pro seniory. A už vlastně před těmi Vánoci jsme domluvili jakýsi základ spolupráce, takže jsme to dneska chtěli trošku rozvinout. Já sama tam mám tetu, takže jsem za to hrozně ráda, že i to dělám vlastně jakoby pro ní, že tam taky je.
a přijde mi to dobré, že jako neděláme furt jenom věci jako pro tu naší generaci. Ředitelka sociálních služeb představila aktivity klientů, které by bylo možné společnými silami posunout dál. Mně se to líbí, mně se líbí ten zájem těch dětí se zapojit a já doufám, že je u nás brzy budeme moc přivítat. Školní parlamenty stojí za rozmanitými akcemi školy. Třeba den bez batohu nebo tak. A jsou za to různé odměny, třeba kdo přijde, tak dostane žeton a díky němu může jít dopředu ve frontě na oběd. Aby vše fungovalo jako na drátkách, musí se jejich členové pravidelně scházet. Každý říká, jak ta budoucí generace, jak budou bezohlední a že se budou zajímat jenom jeden od druhého. A tady vidíme, a kdyby aspoň půlka z těch mladých lidí, co sem chodí, vlastně byla nadále takhle empatická a zajímala se o to okolí, no tak se nemáme čeho bát. Plánuje další setkání školních parlamentů na úrovni města. Tečku za tím posledním udělala společná fotografie. Chlebíčkovou slavnost v režii Orlicko-Ústeckého městského muzea, která byla tentokrát situována i na zahradu Hernichovy vily, doprovázelo prosluněné počasí. Letos to není náhodně, ale je přesně z té výročí vynálezu chlebíčku, takže proto jsme to věnovali v rámci tohoto výročí. Za vynálezce české verze tohoto pokrmu je považován Jan Paukrt, který pochází z Ústí nad Orlicí. Akce opět probíhala ve spolupráci s Asociací kuchařů a cukrářů České republiky, čili s předsedou východočeské pobočky Františkem Rybkou. V tento den začaly povinnosti brzy ráno kolem 3:15. O 7:30 už jsem měl asi 150 chlebíčků, protože jsem to dělal všechno sám. A v 11 hodin už jsem měl naložený auto, kde jsem měl přes 300 chlebíčků, který teda jsme přivezli sem jako sponzorský dár. K ním postupně přibyly další. Chlebíčků máme připravených 800. Takže 800 jich bylo přivezených, aby byly připravené přímo k výdeji. A Vojta Kletečka, který je nahoře připravuje, jich pravděpodobně stihne alespoň 80. Máme dneska přibližně 17 druhů a je to všechno od toho základního Jana Paukrta přes různý pomazánkový, kde jsou avokádo, kde je rybí pomazánka. Vstupenky bylo možné koupit v předprodeji i na místě. Na zájem si stěžovat nemůžeme, protože za zhruba půl hodiny máme prodaných téměř 300 vstupenek. Hodně oblíbené jsou řepové, ty zmizely v podstatě okamžitě, byly rozebrány. Návštěvníci prozradili, co vybrali. Chutnají a nevím, co jim. Mně to chutná a je to nějaký sýr a asi bramborový salát, nebo nevím. Nějaký asi kombinovaný nebo speciál, já nevím. Chutná, no. Už mám druhý chlebíček a je to dobrý. Velké a dobré. Užít jste si mohli kulinářskou show. Šéf kuchař Vojtěch Kletečka předvedl výrobu sladkého chlebíčku, jehož základem je vanilková pěna a rebarbora. A hlavně dávám do takového cukrového rozvaru s jahodama a vlastně ty jahody vám docílejí, že tato rebarbora je krásně červená. Jinak ta rebarbora má svoji takovou zvláštní barvu, ale chuťově je prostě skvělá. Nesmí chybět ani sušené borůvky. Že vám to vlastně jakoby tu surovinu vlastně si zachová vlastně tu chuť. Nemáte ji jakoby vidět, ale když si ji dáte jako do úst, tak vlastně ji cítíte a je neskutečně jako super a mám to hrozně rád. Dorazila také další známá kuchařská jména, jako například Lukáš Ende. Jiří Eichner, který je rytíř gastronomie a samozřejmě nositel svatého Vavřínce řádu. Pak tady mám hosta Václava Šmerdu, který je taky mistr kuchař a nositel řádu svatého Vavřínce. Odpoledne zpestřila výstava výrobku místních lahůdkářů. Orlicko-Ústecká malá scéna byla i v poslední den konání Mezinárodního filmového festivalu o lidských právech Jeden svět plná. O Izraeli a Palestině přednášel novinář Jakub Santo, který vyprávěl o svých zážitcích z Izraele, o tom, proč ten konflikt vlastně vzniknul, historickou konsekvenci a tak dále. A potom byly dva filmy, jeden se jmenoval Hollywood Gate a Žal v lodu. Festival se v Ústí nad Orlicí konal 16. rokem. Letos ho pořadatelé ozvláštnili koncertem. Úvodní koncert a akce Tata Boys a Black Band Supported by Těžká doba
se velmi vydařil, máme z toho obrovskou radost, protože to nejen pomohlo s výtěžkem festivalu, ale viděli jsme, že ten zájem je, vyprodali jsme ten koncert. 7 festivalových dní bylo plných dokumentů, debat i přednášek. Co se týče návštěvnosti, tak jsme velmi spokojeni a diváci chodí i přesto, že je v venku docela hezké počasí a nemuseli by trávit tolik hodin v kině. Také letos měl festival charitativní příchuť. Tentokrát peníze poputují rodině 6leté Šárinky Janzové z Hnátnice se závažnou zrakovou vadou a opožděným psychomotorickým vývojem. Konečná částka zatím není známá. Musíme to všechno spočítat a sečíst, ale pro představu minulý rok jsme vybrali něco kolem 50 000 korun a tento ročník si myslíme, že to bude více, protože nám i dost finančně pomohl koncert. Nezbývá jen dodat, že regionální festival Jeden svět ve městě každoročně organizuje místní spolek pro organické Ústí. Aktuální lídr tabulky divize skupiny C, to je Jiskra Ústí nad Orlicí v Bíločerném, tentokrát doma přivítala 14. nový Bydžov. Ve 45. minutě rozehrál standardku domácích Langer. Trio Chleboun, Bednář a Špatenka si míč předávalo hlavičkou, aby ho pak posledně jmenovaný poslal rovnou do brány hostů. Jsme rádi za každý gol, který se nám podaří, a gol do šatny je o to cennější, že prostě to soupeře trošku nalomí, ta psychika přece jenom pracuji v tomhletom velkým fotbale. Trenér soupeře se k zápasu odmítl vyjádřit. Do druhého poločasu vstupovali mužstva za stavu 1-0 pro domácí. V 60. minutě opět vystrkoval růžky střelec prvního gólu Špatenka, který přestřelil. O 4 minuty později po vhazování Langra poslal Hinek zpracovaný míč na Sokola, který mířil na dobře postaveného Součka. Ten balon posunul těsně k levé tyčce. 75. minuta přinesla další standardku domácích. Rozehrávající Langer našel Tichého, který míč směřoval nad bránu hostů. Ten soupeř hrál dobře, bránil je dobře a nám si myslím chyběl trošku kousek štěstí, jo, protože jsme tam byli, nebo lepší muška, protože jsme tam byli a ty balony, které tam směřovaly, tak šly kousek vedle branky. V 85. minutě přihrávku hlavičkou zpracoval Tichý. Ten míč poslal na Bednáře, který se nemýlil. Musím se přiznat, že už jsme chtěli Honzu Bednáře střídat, protože se nám zdálo, že už je takový zvadlej a prostě on je kanonýr, on je střelec, on si prostě počkal, zkušeně si počkal, až ten balon odskočí, dostal se před toho hráče a dobře podal golmana, to tam tu branku střelil. V 88. minutě domácí opět kopali standardku. Míč se od Langra dostal ke Kozákovi, jeho střelu ale brankář hostu vyrazil rukou. Míče se v zápěti zmocnil Tichý, který ho poslal nad bránu. V nastavení si domácí obránci nechali utéct hostujícího Blažka, který ve velkém vápně poslal míč na spoluhráče Podhajského a ten ho vměstnal do odkryté brány domácího Jeřábka. Jsme tam úplně nechali volnou dálnici, takže za to jsem prostě na kluky dneska určitě zlobím, že tohle to jsme nezvládli. Do konce utkání 380 fotbalových fanoušků další gól nevidělo. Domácí Jiskra tak porazila nový Bydžov 2-1. Jsme strašně rádi, že jsme to utkání zvládli za 3 body, protože ty utkání budou teďka ke konci, jak se to bude blížit, tak budou náročnější a náročnější na psychiku. Nejbližší zápas na domácí trávě Jiskra odehraje už tuto sobotu, kdy se proti ní postaví Spoje Praha.